Tak, vítáme vás u první epizody našeho nového podcastu U hranatého stolu. Dnes tady máme dnes si budeme povídat o různých tématech a tady Marek Forst měl nějaké téma, který bych chtěl začít. Jaké téma to bylo? Tak abych se představil, já jsem Marek Forst z Babic, můj titul je Mudr, vystudoval jsem 8 let vysoké školy, vzdělané. Ano, jmenovala se Vysoká škola vzdělaná, kdybyste se náhodou ptali. Vysoká škola života. Ne, vzdělaná. Moje téma je a chtěl bych se o tom s vámi pobavit, protože jste velice vzdělaní lidé, jsme velice ve vzdělané místnosti a právě bych chtěla probrat téma globální oteplování. A moje otázka zní na Šimona Horu. Jak by si toto téma řešil, jelikož naše vláda i lidi kolem nás vlastně zatím nevymysleli žádný plán, jak vlastně nějak zařídit, aby to globální oteplování se nějak zastavilo či napravilo do našich slavných let středověkých. Tak můžete k tomu něco říct? Já jsem Robert Dehej, Kolovratský II. Můj názor je to velmi zajímavé téma a je to poměrně velký problém teď v tomto světě a v této době, v této generaci. To je pravda, ano, souhlasím. Podle mě není úplně jednoduché řešit toto téma, tento problém. Proto se musí přijít na mnoho nápadů a způsobů. Hora má mnoho nápadů, mnoho skvělých nápadů, jak pomoct či zabránit globálnímu oteplování. To návrhy můžeš teď říct. Samozřejmě, tak já bych s vámi chtěl sdílet své návrhy vlastně, jakým si způsobem zabránit. Můj návrh je takový, že vlastně ve velkých městech vlastně a ve velkých vesnicích samozřejmě zabereme vlastně všechny klimatizace a tím vlastně ochladíme svět a tím může vlastně zpomalit tak vlastně úplně zabránit vlastně globálnímu oteplování. Takže ten batok tam někde a samozřejmě taky třeba lednice otevřít, aby vlastně se ochladilo i prostředí vlastně životní prostředí víc. Takže rozumím správně, že lidi, kteří žijou v městech, jako například Praha, Říčany a okolí, vlastně nastaví na stůl jistý pojem, s kterým jsme se setkali už ve vztahové práci od Petra Vílka. A to je urbanismus. Že vlastně budou cestovat z měst do vesnicí a tam vlastně se ubytují a budou žít svůj život nadále ve vesnicích. Je to pravda? To vůbec není třeba vlastně, pokud vlastně žijí v těch městech, tak vlastně se dají lednice i klimatizace vlastně i ve městech vlastně, spíš v těch vesnicích to není tak potřeba, protože tam je malá koncentrace klimatizací. Takže spíše v těch velkých městech to bude vlastně efektivnější. Tak já bych pokračoval a rád bych se bavil o pozitivách a negativách tohoto nápadu. Ano. Je to pro mě velmi důležité probrat toto téma, protože když se najde nějaká velmi špatná negativa, tak by to mohlo být i horší, kvůli ledovcům například. Jak to myslíte horší? Kdyby bylo nějaké negativum, které by třeba generovalo hodně tepla, více tepla, než by klimatizace chladily, tak by to nebylo úplně optimální. Vlastně by to bylo neefektivní. Takové negativum tady ale samozřejmě nemáme. Také mě to napadlo, že dle mého názoru, když se vlastně podle vašeho názoru, jak jsi sám řekl, zapnou všechny lednice a klimatizace a všechno, tak tím pádem nastane velká spotřeba elektrické energie a to také není moc šetrné pro přírodu. Samozřejmě to šetrné moc není, pokud bychom využívali neekologické zdroje vlastně elektrické energie, jako třeba uhelná elektrárna nebo elektrárna na naftu. Ne. To jsem viděl, nový typ elektráren, které jsou na benzín či na naftu. To by se mělo výrazně omezit a vlastně využít tyhle vlastně klimatizace pouze
energii z obnovitelných zdrojů, třeba ze slunce, třeba slunečná elektrárna, nebo Jaderná vodní, anebo větrná. To bude nedávno, už nikdy. Rozumím. Ano. No more. Teď máte nějaká další témata, o kterých bychom se mohli... Tak třeba urbanizace je vlastně další téma, to už jak již pan Petan tady zmiňoval ve své slohové práci. Majitel tohoto účtu. Tímto vás zdravím diváci a rozbušte to tlačítko like. Jo. Nezapomeňte dát odběr a zvoneček je důležitý. Ano, 10 000 Taky lajků. žádné se připojte na naše Hero 10 Hero. 000 lajků a 10 000 dislikeů. Prosím. To dáme dneska. Naše dislikey už nejsou vidět. Budete mít extra Jsou, klipy, no, ale ale nenajdete normální. Když si dáš rozšíření, tak to jde vidět. Aha. Takže v popisku máte i moje Hero Hero, kde jsou vlastně různé vystřižené scénky z tohoto podcastu. A taky OnlyFans. Ano. Tady Petrovo OnlyFans, to taky přeplete. A vlastně další téma je teda Urbanizace, ano. Ano. Urbanismus. Petan, tak vlastně tady majitelem tohoto tématu, Nešaj tak na já myslím, to. že by mohl začít vlastně ho rozvíst tady. Dobrá, no tak ze začátku... Dobrá. Ze začátku je vlastně nutné pochopit, co to vlastně urbanismus je. Proč? Nejdříve je potřeba znát, co to vlastně ten urbanismus je, ale jelikož to je takový zajímavý aspekt, který se vlastně odvíjí od těchto přírodních katastrof, tak vlastně si na to musí udělat obrázek každý sám. Musí se na to každý udělat svůj názor a od toho se pak rozvíjí další a další. Ano? Mohl by si prosím tady posluchačům říct svůj názor, svůj pohled na toto drepno našeho reprezentanta. A určitě musí být nějaký obecný vlastně obecná jako nebyl špatný. tohoto pojmu urbanismus. Jak jsem říkal, každý si na to musí udělat obrázek sám. Prosím, popis. Nikdo, ne, každý divák neví samozřejmě, co je to urbanizace. Obecný, co je obecný? Co je urbanizace, prosím? Definici. Jasně. Aby to pochopil. I blbý. Jde o to, že vlastně, když se vyskytnou různé přírodní katastrofy, například globální oteplování, tsunami, zemětřesení, tato vlastně přírodní katastrofy, tak poté se lidé začnou stěhovat například z velkých měst do menších vesnic a tam začínají žít úplně nový život. A jelikož prostě tam v těch vesnicích tak je menší index těch přírodních katastrof. Můžeš mi prosím, co to je slovo index? Jsem chtěl říct, tak je to vlastně proces, při kterém ta společnost prakticky se společnost stěhuje do ostatních měst. Tak. Odpověděl jsem dobře? Ne, výborně. A tak ten tvůj pohled, Můj pohled na to. No tak to jsem prakticky teďka všechno řekl. Já si myslím, že to je... Já si myslím, že to je velmi závažný problém v této společnosti a tuto dobu, jelikož když se lidé stěhují z velkých měst, tak poté to zapříčiní úbytek obyvatel v těchto velkých městech, což poté škodí těmto městům vlastně obyvatel, že mají méně obyvatel. Já se taky myslím, protože oni tam mluví jak dementi. Že to nemluví, tak takhle. Tak dobrý den, vítáme vás u dalšího podcastu Hypecast Podcast. musíš kopit ty mikrofony, jak mají všichni. K tomu hodně připojím. Čekaj, já to dám na ultrawide. Teďka můžeme vlastně začít nové téma. Máte nějaký návrh nebo máte ještě nějaké otázky? Třeba elektroauta a fosilní paliva, jako To je na hovno téma, na hovno. To je popsání, o tom ani se nechci bavit. To prostě... Mně se chce blít. To máš něco lepšího.
To jsou zásoby. 0,5, Například Šimon. No, tak třeba téma, třeba jaký máte názor dávat známku 5, vlastně nejhorší, za vlastně slohovou práci? Tak jestli bych se mohl vyjádřit. Ano, samozřejmě. Já jsem z mé poslední napsané slohové práce, datum si přesně nepamatuju, vím, že to bylo minulý měsíc, leden 2020. Tak nějak podobně jsem to měl, no. Ano, já také. A dostal jsem z této slohové práce, napsané mnou, nikým jiným, to nepřipadá trojec. Já taky, prosím, no. Pěkně mi to naštvalo, ale začal jsem nálada, když jsem zjistil, že Šimon Keleš-Ligety a Petr Bílek dostal horší známku. Vlastně Petr Bílek z 9. Já A. bych se k tomu vyjádřil, tak já jsem dostal právě, jak zmínil tady Marek Forst, známku číslo 5, tedy nejhorší známku, co existuje v lidstvu. A Ale může Mrázová prý dávala 6. no, jasně, ale nevím, myslím si, že to bylo velice nespravedlivé, jelikož... Vůči komu? Vůči mně. No. Dobrá. Jelikož nejmenovaný učitel, Chci jména, říkej jména. ne, to ne, Řekni jména. tak mě vlastně obvinil z toho, že jsem podváděl při psaní slohové práce, že mám velmi rozvitou slovní zásobu, ale já si myslím, že tu slovní zásobu prostě mám rozvitou a to není můj problém, že jsem vlastně jeden z nejchytřejších lidí, co vlastně tady na planetě jsou. Robert dostal známku 1 a myslím si, že něco říct? určitě to nebylo spravedlivé. Z mého pohledu se mi slovka moc povedla. Vybral jsem si téma Planeta Země ve 3. tisíciletí. Já jsem měl to podobné téma. Já taky, prosím. Já ne, já jsem měl čárka, to dnešní generace, vykřiční. Všechno velmi zajímavá témata. Psali jsme slohový útvar o úvahu, bylo to poměrně náročné. Je to náročné pro mnoho lidí, ale já jsem to zvládl teda na 1, jsem velmi spokojený. No podle Ivy Maškové, podle nás by měl Iva dostat Mašková 5. mi k tomu No, já si neřekla. myslím, že to je nespravedlivé známkování. Velice nespravedlivé. Měla by se udělat, dle mého názoru by se měla udělat reforma ve školství, aby se učitelé vlastně... Schopili. Ano, přesně tak, to je to. Aby to bylo i spravedlivé, nejenom, že tady pan Robert dostane 1 a pan Petr Bílek známku 5. Já jsem navrhl téma svatbu pro všechny, ano. A já jsem si to vybral proto, jelikož mě vždycky zajímaly právě názory ostatních, i když s tím často nesouhlasím. Ale to teď není důležité. Proč jsem se toto téma vybral? Dobrá otázka. To je dobrá otázka. Můžu nám na něco odpovědět? Ano. Jelikož toto téma je pro mě velice blízké, protože kluci, teď se vám tady přiznám, já se identifikuju jako socha svatého Václava. Ne, to bylo trapný. Ne, jsem socha svatého Václava a vy s tím nic neuděláte. Ne, já se s tím vysmívám. Ne. Proto říkám, že ty ostatní názory zcela nerespektuju, protože to jsou všichni co si o tom myslí, že já, který si identifikuju jako socha svatého Václava, prostě já se tak identifikuju, tak to respektujte do